Vítám vás všechny už u třetí části naší Kerbal Space kariéry. Předem se omlouvám, že se dneska nepodíváme na Moon, jak jsem sliboval. Tady tahle beta nedá nic zadarmo. Problém, co mám, tak jsou součásti na raketoplán. Myslím, že jich můžu, teda jsem si, že jich můžu postavit jenom 30, protože raketoplán se můžu skládat jenom z 30 částí. A věřte nebo ne, ale jenom ten lander, vlastně ta část, která přistane na Moonu, to je vlastně jeden bod z toho úkolu, přistát na tom Moonu, tak mi zabrala asi 20 částí. Skládalo se to ze solárních panelů, baterií, landing gear, vlastně to jsou ty nohy přistávací. A když jsem to všechno pošrek, tak to už vlastně bylo 12 částí, což byla téměř polovina mé rakety. Tak jsem si řekl, že tohle to bohužel nepůjde a za druhé jsem měl problém, nevěděl jsem, jak vytvořit nódy. Pro ty, co neví, tak nódy jsou vlastně, jak vytváříte to plánování trasy, ty orbity a podobně. Jak potřebujete naklonit orbitu nebo prostě naplánovat trasu. Tak, přišel jsem na to, je to vlastně tady k tomhle tom Traffic Station, pokud ho vyupgradujete. Myslím, že to stalo něco okolo 350 tisíc, takže pokud hrajete betu jako já, nejde vám vytvářet nody, tak si tracking station upgradeujte na další level. Tak, to by asi bylo pro začátek všechno. V tomhle tom díle se teda ukážeme, jak vytvořit. Uděláme si první satelit, první probe, sondu. A potom mimo záznam se našetřím asi více než, no to zase není tak moc, 322 tisíc, abychom mohli už mít nekonečno části a nekonečno tu hmotnost raketoplánu a mohli teda na Moon. Tak co budeme potřebovat k tomu? Jo, jinak ještě abych vám ukázal, co budeme dneska plnit. Je to tady tohle, to vidím to prvně v Kerbal Space programu. Taky jsem předtím v té 025, co byla, kariéru nehrál. Takže takhle by potom měla vypadat ta naše orbita kolem Kerbínu. Periapsis je v 2606 km a apoapsis už je přes 3000. Musí být takhle nakloněna a elipsa, teda oběh, musí být taky správný. Tak my se do toho pustíme. Raketu, co jsem si připravil, bude to vlastně bez osádky, bez nějakého toho kerbíka. Jebera ji necháme dneska spočnout v hangáru. Takže máme tady vlastně stejputníka, to je tělo sondy. No tady tohle je tělo sondy. Tohle je taky, nahrazuje to vlastně člena posádky. Takže takový robot. Nevím přesně, jak bych to přeložil. A každopádně vím, co to dělá. Takže pod tím, ještě abych to přiblížil, máme SAS modul. Je to tenhle ten. Zajišťuje nám nějakou tu mobilitu té rakety. Bez toho se ta raketa nedá téměř řídit, protože s tím, co má... Kde to máme? Jo, tady to je. Tady ten má vlastně 0,3 a tady tohle z toho rotaci nemá žádnou. No a z 0,3 prostě raketu neotočíte. Možná až by byla úplně bez tady toho dekapléru a níž, jenom tady těch pár částí. Potom co máme pod tím dál, máme tam malou baterii, tady tuhle z tu. Přece jenom půjde o sondu, tak aby nám v tom vesmíru nějakou dobu vydržela, solární panely, satelit na popřípadné odesílání dat, i když tady asi nebude co odeslat. Ale jen tak pro efekt je tam prostě anténa. Za dekaplerem už nic zajímavého, krom nádrží a motorů. Tady vlastně akorát to rozstrojení. Myslím, že nic nového, tohle to bylo i v předchozí verzi. Tady musí mít ty, jak se to jmenuje, to je v konstrukci. Tarik. Strat konektory. Bez toho se mi to prostě rozletělo. Takže tohle je raketa Probe 1. Měli bychom docílit toho, pokud se nám se podaří,
že splníme úkol vlastně a budeme obíhat na hodně vysoké s naší první sondou. Tak, já vám ukážu jenom rychlý start, potom udělám střih a přihlásím se zpět, až budu na oběžné dráze kolem Kerbínu. Ne té finální, ale nějaké té, od které se odpíchneme a půjdeme dál. Jinak nepůjdeme to klasicky na 90 stupňů, prostě na těch 9000 metrech, jak se vždycky nakláním doprava, abych udělal orbitu klasickou, která je vlastně takto, ale já ji musím udělat nějak takhle, aby se potom dala zaokrouhlit a naklonit tak, abych splnil misi. Takže já budu startovat a budu to na 9000 metrech otáčet nějak tímhle s tím směrem. Tak, já odstartuju. Zapneme SAS. Modul tam je taky vlastně na SAS, takže stabilita by byla. Odpojí se nám tyhle části. Zapnou se motory. Jo, vše je správně, tak jdeme na to. Start proběhl skvěle, krásně rovně. Taky není proč by ta raketa nebyla stabilní. Tak já teda začínám stoupat, jak jsem říkal, na 9000 se natočím na tuhle tu stranu a na orbitu se přihlásím. Tak nikam nechoď, já jsem za chvíli zpět. Tak, jenom abyste viděli postup, jsem na ve výšce více než 20 km. Nakláním se tímhle s tím, jak jsem říkal, a vlastně nóda se nám takhle mění, že nebude takhle rovně, ale že začíná stoupat. Mělo by to být potom podstatně snaží to dorovnat. Já jdu teda pokračovat a na orbitě se uvidíme. Tak, já se vám hlásím zpět, tentokrát už z vesmíru. Sice nejsme ještě na orbitu, ale to už se nám brzo změní. Zrychlím si čas, doletím, teda přiblížím se k apoapsis, nasměruju se po směru letu a dělám ještě poslední zážeh. Ne poslední pro tady tuhle celou misi, ale proto, abych udělal tu orbitu. Nemělo by to trvat dlouho, rychlost máme celkem dostatečnou, už se nám to začíná natahovat. Ten úhel mohl být ještě větší, ale ne, to bude v pořádku. Tady to potom nějak natočíme a jo, to bude dobrý. Tak 2200 metrů za sekundu měla by vzniknout orbita, takže už to nebude dlouho trvat. Tak periapsis už se nám vytváří, samozřejmě potřebujeme mimo atmosféru, což je nad 70 km. Tak a je to. Co uděláme teďka? Budeme pokračovat. Nebudeme tu naši orbitu natáčet tak, jak má být hnedka u Kerbínu. Spotřebovala by nám to dost paliva. Takže se vzdalíme na takových 500 km. Tak může být. Zrychlíme čas, přesuneme se na apoapsis a to samé uděláme i s periapsis. Trošku ji natáhneme, ať jsme od toho Kerbínu dál. Budeme na to potřebovat méně paliva. Takže na periapsis, teda apoapsis budem. Zase to hodíme po směru, ať nebrzdíme a nespadneme od tam, odkud jsme vzlítli. Tak, další zážeh. Jak jsme na tom s palivem? Paliva máme dost. Používám tady ten malý liquid fuel engine. 150 thrust, jakože tah toho motoru nám stačí. A nežere moc paliva, což je tady pro nás hlavní. Benzínka by se tady hledala asi dost těžko. Což taky potom není ale problém z nic takového vytvořit, že jo. Tak to máme kolik? Už 1000. Dobrý, tak já ještě trošičku potáhnu. Sakra, jsem přestřelil. Nevadí. Ale tady to máme s křížkem, takže já se musím otočit. To bylo moc, zpátky, zpátky, zpátky. Tak, natáhneme to ještě tady trošku. Už to jde krásně, už to není tak, už to nejde tak stěžka jako kolem Kerbínu. Tak to by bylo, máme tady nějakých něco přes 1000.
a necelých 1000 km. Takže co uděláme teďka? Překryjeme si tady ty dvě nody, ať to není nějak takhle, ale ať se prostě překrývají. Nevím, jestli je to správný postup, ale mi to takhle vyhovuje a funguje to. Vytvoříme si nodu v tomhle z tom bodu a touhle fialovou, vrátím to ještě, touhle fialovou ikonou vlastně změníme osu. Takže nějak takhle by to mohlo stačit. Jo. Budem potřebovat minutový zážeh 813 metrů za sekundu, nebude problém. Zážeh provedeme za 14 minut, tak to určitě ne. To by vás určitě nebavilo se koukat. Jinak se mi tady odpočítává čas, vlastně jediné, co se tady mění. Tak ať to nepřestřelíme. 4 minuty. Minuta a kousek. Dobrý, půl minuty, mezi tím bychom se mohli nasměrovat. Teďka budeme sledovat modrý bod. Když nás natočíme nějak takhle. A v tom máme nějaký systém. Tak já myslím, že můžu pomalu, ale jistě začít. Tenhle zážeh by nás měl vyrovnat, co se týče otáčení. Můžete vidět, naše orbita už se mění. Potom jenom natáhneme a mise bude splněna. Momentík, ať jsme na tom modrém, přímo uprostřed. Dobrý, ještě něco, necelých 500 metrů za vteřinu. Je to krásně, palivo máme pořád dost. Takže dobrý. Už necelých 300, blížíme se na konec zážehu. Jo, vyjde nám to krásně. Trošku ubereme. 10. Bude to ještě trošku? Ne, ne. Už se nám to oddaluje. No tohle nám každopádně... No krása, tohle nám bude stačit. Teďka co budeme potřebovat? Natočit se zase po směru letu a už to jenom dorovnat. Já vlastně bych mohl dělat a využít to vytváření těch not, takže... to jsem trošku přestřelil. Takže uberem. Dáme to nějak sem, ať potom máme ještě prostor na dorovnání. Jo, a za 3 minuty. Doufám, že to bude fungovat, jak si myslím. A my si splníme. Otestováno to nemám. Tohle bude jen prd dvouvteřinový, jo. No, dobře. Tak to bude asi muset být přesné. No, tak to bylo moc. No, může být. Tak, povedlo se. Já myslím, že jo. Tak, teďka v Apoapsis provedeme další zážeh. Ten bude trošičku větší. No, možná ani ne. Tak, a abychom to neměli, že tady nám to bude přesahovat a tady se to ještě toho nedotkne, tak využijeme tady toho modrého posuvníku a uděláme, ne, naopak, tohle. Můžeme trošičku přidat. Ne, to už je zase moc. Takhle by to mohlo být. Ještě doladíme detaily. Jeden z posledních zážehů nás čeká. Tak, zážeh bude trvat 12 vteřin, 206 metrů za vteřinu. Žádný problém. A obávám se, že teďka asi přestřelím čas, jelikož to zrychlím hodně. 2 hodiny čekat nebudu. Tak snad se nic nepokazí.
No, ten čas tam mal letí. Oh, 5 minut. Už opatrně. 4, 3, 2. Jedna je tu necelá minuta. Dobrý, vyšlo to dobře. Ještě pár vteřin a začneme. Tak dáme to naplno, ať to netrvá až tak dlouho. A stop. Možná nám to už vezme teď tu misi, nejsem si jist. Jo. Tak, mise kompletní. Takže kdo si neví rady, jak naklonit orbitu a udělat orbitu prostě detailněji, nejenom klasickou kolem Kerbinu. Hnedka po startu vlastně na 9000 se natočit na tady vlastně na tu na těch 90 stupňů. Tak teď už by měl být schopen i bez pomoci MagJapu to zmáknout. My se teda koukneme ještě na... Jo, tady... Paliva je dost, já myslím, že to nebudu odhazovat, nechám to pohromadě. Třeba s tím ještě budeme nějak hýbat. Dáme se zpátky do Space Centra. Měly by nám přibýt nějaké ty science a peníze. Pár na 318, skoro 319 science. Bohužel... To přistálo ty trosky. A v celku? Tak to chci vidět. Jo, to je tohle z toho. Zvláštní, že se to neodpojuje. Jak říkám, já jsem hrál jenom sandbox. Takže Rekarol... Jo, všechny tři takhle po jednom. Zajímavé. Takže vlastně, co jsem ještě udělal a co jsem neřekl. Možná tohle z toho ten Mission Control, že nemám jenom dvě aktivní kontrakty, ale můžu jich mít sedm. Co jsem dělat nemusel, protože stejně mojí prioritou je teďka cesta na měsíc, takže proto dělám všechno. Koukneme se na nějaký úkol, jestli tu je nějaký rychlý. To by mělo být tady. Ne, tady. Ale chtěl jsem tady jít. Utratíme ještě naše science. A už máme za co, potřebujeme potom upgrade. Takže dáme tady a tady, když to asi potřebovat nebudu. Tohle teda asi určitě ne. Ale jo, tak tohle jo. To je žebřík. Potom potřebujeme 100 science na level. A to potřebuji udělat výzkum na tohle 100 a... No páni, víc jak půl milionu. Problém tady v té beti jsou peníze, peníze a peníze. Science ani tak ne. Teď se kouknu, to máme za mise. No každopádně nějakou, co dává hodně. Wow. Co to tu máme? Otestovat. LFBKR 2x, teda 1x2. Musím otestovat tuhle věc, nevím co to je. Na Kerbinu, musím letět. A ve výšce... To by neměl být problém. No koukneme teda, co to je za část. A potom z tom úkolu bychom se mohli už podívat na ty mise k tomu měsíci. A nejsem si jistý, co to bude. Jo, tohle z toho. Tak to je pěkné, to by se nám je hodilo. Oh, cena 16 400. Tak já teda se pokusím složit nějakou raketu a pak se vám přihlásím. Pokud se nám ta mise povede, pokud jsem se koukal správně, zkontroluji to ještě jednou ten bug. Tak v dalším díle už byste se opravdu, ale opravdu mohli těšit na cestu na měsíc. Nebo aspoň pokusy. No, za zkompletování. Oh, pěkná pokuta, když to nepodaří. Spoustu science, ale tyhle peníze nás vysvobodí. A dostanou na měsíc.
Takže já se vrhnu do stavby a zase se vám za chviličku ohlásím. Tak, já jsem zase zpět. Rychle jsem tady poslepoval tuhle tu raketu, jestli se tomu tak dá říct, ale určitě jo. Takže dáme si tam, jo, Kerman tam je. Žebera, teda Kerman jsou všichni. Co tady máme? Teda tuhle tu obrovskou část, kterou máme testovat. Ještě nějakou malou, no, nádrž. Tady vlastně tohle je jenom aerodynamická dekorace. Pardon. Jo, aby nám to nějak pasovalo. Máme tady SAS modul, ať se nám to snáze ovládá. Dekapler, kabinu a padák. Myslím, že víc potřebovat nebudem. Jo, ještě nastavíme totok. Takže odpojí se nám tyhle ty pomocné podpěry. Zažehnou se motory. Pak se odpalí dekapler. Dobrý, kolik jinak stojí ten? Tady. 1200. Tak to momentík, jestli se mi to podaří. Tak to udělám takhle. Ne. Takhle jsem to chtěl. Takhle jsem taky nechtěl, takhle. Přece věc za 1200 nemůžeme vyhodit jen tak na zem. I když se snažíme šetřit. Tak, jméno nemusíme dávat žádné. A půjdeme na test tady tohohle toru i s nádržím. Začínáme v noci. To pro mě není moc dobré. Já si trošičku posunu čas, snad nám to nespadne. Tak ještě trošku. Jenom chci slunko, pojď sem. Tak, začíná nám den. Tak abyste něco viděli. Motory naplno, otevřeme si tady ten úkol. No, nevážíme moc, tak snad to nepřestřelíme. A jdeme na to. Už zapneme SAS. Tak, to je dobře. Tak vstoupíme krásně, motory. Zdá se mi to, nebo jsou trošku jináčí než v 0,90, teda v 0,25. Nevím, nevzpomínám si na ně, že by byly až tak pěkně vydesignované. Samozřejmě si tuhle část, ale tu, co je pod ním a ten plamen a že jak dáš do fialova. Líbí se mi to. A motory se na kapku přehřívají, takže ubereme. Já myslím, že můžeme ubrat ještě víc. Přece jenom rychlost už je dostačující, teď až potřebujeme tu výšku. Jde tady potom spustit test. Jo, run test, takže potom až bude všechno tady to splněno, tak spustíme ten test. Tím dokončíme úkol, ale stejně sakra. Máme, když ty motory vypnu, vystoupáme do výšky 21 000. A vypnout to zase úplně nemůžu. Protože ta výška bude klesat. To je 25. Dobrý. Tak, máme splněno. Teda zatím. Teď máme splněno. Test motoru je kompletní. Já to teda rychle stočím dolů. Tak, motory na plno. Snad se jenom zabrzdit. Tak, odpojíme tu naši část. Brzdíme, brzdíme. Dáme i padák. Všechno to zrychlíme. Proč jenom jedna? Já chci aspoň 4, sakra. No proto. Já jsem mačkal špatné tlačítko. Stává se. To nebude zrovna moc rovné přistání. A snad ne takové jako naše část. To by Jebera nebyl rád a já taky ne. Můj oblíbený kerbík. Takže 300 metrů a budeme přistávat ve vyšší výšce, protože nebudeme na moři.
Tak, zpomalíme, blížíme se. Dobrý, žijeme. Zachránili jsme i ten SAS modul. Paráda. Takže vrátíme zbytek, co zbyl. No páni, taková hromada science. Peníze máme taky. Takže to jsem potřeboval. To jsme potřebovali my všichni. Ne, to jsem nechtěl. Dáme si tohle a upgradeujeme si naši plošinu. Tak dokonce máme už naplno upgradovanou, co se dalo čekat, protože už máme nekonečno a nekonečno, co se týče části a hmotnosti. Takže v dalším díle už se můžete opravdu, ale opravdu těšit na to, že půjdeme na ten měsíc. Už mi v tom nebrání nic. Nody vytvářet můžu, raketu můžu postavit podle části, které mám, nemusím si hledět na kusy ani na hmotnost. Takže půjdeme na to. Tak doufám, že se vám tahle část líbila, i když se tady moc nestalo, ale pro ty, co neznali tvoření orbit, tak myslím, že jim to určitě něco přineslo. A u dalšího dílu a cestě na měsíci... Sakra, co jsem to řekl? To byla blbost. Chtěl jsem prostě zmínit to, že už půjdeme na ten měsíc. A že u dalšího dílu to bude určitě, tak se mějte a čaute.